Na prvním oficiálním halovém šampionátu v americké Alexandrii se stal mistrem světa ve veslování na trenažérech Čech Jakub Podrazil. Příští rok se závodníci sejdou v Kodani a jeden z následujících ročníků se nově může konat i v Račicích. Na červnové valné hromadě Českého veslařského svazu, která se konala v Račické Labe aréně, byl totiž založen nový spolek s názvem Český veslařský svaz halové veslování. Vzniklo tak v České republice celé nové sportovní odvětví, které přibližuje veslování široké veřejnosti. To nás jako štěťáky velmi těší, protože s halovým veslováním jsme začínali v podstatě tady na kanále spolu s dětmi z KVS Štětí. Dali jsme dohromady projekt Česko vesluje. To, co se tady dneska na valné hromadě odehrálo, že se založil vlastně spolek, který to trenažerové veslování má přivázat tomu veslování na vodě, takže je to dobrá cesta, protože ti lidé, kteří veslují na tom trenažeru, se pak na tu vodu často dostanou mnohem snáze. Očekáváme od toho nějaké rozšíření členství lidí, kteří mají rádi veslování samozřejmě obecně na vodě a samozřejmě lidi, kteří mají rádi halové veslování, to znamená veslování jako oddych, jako získání lepší fyzické kondice a jako zábavu. Za zrůstající oblibou halového veslování u nás a vznikem nového spolku stojí projekt Česko vesluje, který vznikl na Račickém kanále díky počáteční spolupráci dětí s KVS Štětí. Projekt už přerostl hranice Ústeckého i Středočeského kraje. Zamířil do Olomouce, Břeclavy nebo do Valašských Klubůk. Ve školní lize veslují týmy i jednotlivci a na trenažérech si může zazávodit na mnoha akcích i široká veřejnost. Máme tam teď zapojených asi 3000 dětí. Já věřím, že se během nejbližšího roku to číslo možná i zdvojnásobí, když se nám bude dařit zajišťovat ty trenažéry. A budeme samozřejmě dál podporovat, aby se to samé dělo i ve Štětí. Tam je taková specialita, že na základní škole Ostrovní mají úplně geniální posilovnu. Oni se jim podařilo s podporou Mondy vybavit nejen 4 veslařskými trenažery od stejné firmy a se stejným počítačem. Tam mají i šlapací kolo a k tomu ještě ski ergy, jako biatlonový. Takže já věřím, že tam ty děcka to bude bavit a že celá škola se zapojí a že uvidíme příští rok při regatě Česko vesluje nastupních vítězů. Česko vesluje se mi zdá projekt báječný, má to úzkou souvislost s tím halovým veslováním. Já jsem vděčný Michalovi Kurfürstovi, který je ředitelem, respektive zakladatelem celého tohoto projektu. A my jsme teď samozřejmě díky němu se třeba mohli prezentovat v Praze jako veslování, jelikož byl v Praze festival sportu a volného pohybu určený pro děti a pro mládež. My jsme se tam díky projektu Česko vesluje prezentovali, kde jsme samozřejmě ukázali dětem, lidem, školám, kteří tam přišli, jsme ukázali, co vůbec veslování je, protože samozřejmě k té vodě se každý nedostane a ta složitost toho veslování na vodě je tak náročná, že si na tom ergometru si to může v podstatě vyzkoušet každý. Takže já projektu Česko vesluje držím palce a budu rád, když se rozšíří nejenom do kraje tady ve okolí naší krásné Labe arény, ale aby se rozšířil po celé republice. Veškeré informace o školní lize i další zajímavosti o Česko vesluje získáte na stejnomenné webové adrese. Velký sportovní i diplomatický úspěch už má veslování v Čechách za sebou. Držme tedy palce, ať jsou stejně úspěšné i kroky směřující za hranice. K Mezinárodní veslařské federaci. Připojí se Račice k městům jako Alexandrie a Kodaň s pořádáním dalšího mistrovství světa? Zajímavostí vlastně halového mistrovství světa je to, že tam závodí opravdu masy lidí. Na poslední mistrovství světa závodilo přes 2000 závodníků. Jelo se na 100 veslařských trenažérech, dalších 100 jich tam bylo v obrovské hale na rozveslování. Bylo tam miliony kategorií prostě, od rodin s dětmi přes ty opravdu nabušené závodníky, po dětské kategorie, dorostenecké kategorie, takže si myslíme, že to bude velikánská akce s přesahem daleko, daleko za současnou komunitu veslařů. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.